Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Kemp Stříbrný rybník má za sebou první ročník akce Den s myslivci. Celý areál zaplavily stánky, výstavy i soutěže s mysliveckou tématikou. Hlavním bodem programu byla soutěž o nejlepší guláš, ve které se utkalo 14 týmů. Děti si prošly naučnou stezku, na které na ně čekali úkoly nejen ze světa myslivosti. Pro ty starší tu byla přehlídka práce loveckých psů nebo western show v podání pistolnice Annie. Je to velice náročný sport, náročná disciplína, jak biče, tak i revolvery. Je to dobrá posilovna, jo, je to dost náročný a jsou to hlavně atypické pohyby. Musí se trénovat vysloveně s tou danou věcí, aby se to tělo posílilo. Mně se tady nejvíc líbí ty poznávání zvěře a ještě se mi tady líbí ta stezka. Hlavním lákadlem celého programu bylo nepochybně celodenní vaření gulášů, do kterého se přihlásilo 14 soutěžních týmů. Kuchařské klání trvalo od rána až do odpoledních hodin, pak ke stolu usedla odborná porota a podle předem stanovených kritérií vybrala guláš ze všech nejpovedenější. Jednak je i vizuální, když to přinesou, vlastně tak ozdobený ten guláš, takže některý tam dávají větvičky z jalovce, cibulku, křen, některý to dají jen tak nalité, takže první je vizuální stránka, jak to prodají ty porotě. Druhá je chuťová a chuťová je, buď to je to rozvařený, nedovařený, nebo připálená cibule, nebo masný. Na tom kotlíku každý si myslí, že je to jednoduché, ale není to plamen, který jde regulovat, jako když to vaříte na vaříči, a ten guláš může vlastně být zkažen během minuty. Hlavní cenu si nakonec odvezla Česká lesnická akademie Trutnov. Její guláš sklidil úspěch nejen u poroty, ale i mezi návštěvníky, kterých na premiérový den s myslivci přišlo více, než se očekávalo. Areál Stříbrný rybník je pro takovéto akce přímo předurčený a to, že je to první ročník a to množství lidí, které sem přišlo, tak svědčí o tom, že je pravděpodobně zahájena nová tradice. Je to tady perfektní v tom, jako, že tady je fura místa, krásná příroda okolo jako, a myslím si, že tahle akce jako, že má šanci se chytnout. A stejný názor mají i pořadatelé, kteří už začali chystat program na příští rok. Tereza Karánská a David Záruba, Televize V1. Některé obrazy jsou záměrně namalovány tak, aby oklamaly. Některé sochy jsou věrnými kopiemi originálu. A právě na tuto problematiku upozorňuje výstava v Hradecké galerii moderního umění s názvem Originál – umění napodobit umění. Galerie shromáždila falza v hodnotě 200 milionů korun s jasným cílem ukázat, co je originál a co je kopie a předvést, jak snadné je se nechat napálit. Skutečně nenakupovat na internetových aukcích žádné umělecké dílo, i kdybyste tam měli spoustu skvělých soudně znaleckých posudků. Ta důvěra z naší strany, ze strany paměťových institucí je nulová. Pravost děl je dobré vždy ověřit u odborníků. Na výstavě mají lidé jedinečnou možnost ty originály skutečně vidět. A vidět ale i ty originální falza. Mohou to srovnat, jak to vypadá a že opravdu to není jednoduché, protože reprodukce není schopná předat jemné niance rukopisu umělce, jemné odstíny barevnosti. Smutných příběhů, kdy se kupující napálili, je totiž mnoho. 30% děl jsou padělky a to je ještě výpočet optimistický. Skeptici mluví až o 70% kopií. Lenka Hindráková a Miloš Spáčil, Televize V1. A touto reportáží už se s vámi, milí diváci, rozloučím. Mějte se krásně a na viděnou.